čas z našich dvou těl. Tak nebudeme to prodlužovat. Ahoj, ahoj Lenko, čau. I když na tom profilu je sice napsané David iPhone, ale ty moc jako David teda nevypadáš. Já bych chtěl představit pro ty, co neví, neznají Davida, tak to není David, to je Lenka Sabo Hruzová. Čau, ahoj, vítám tě. Dneska takhle na pankovo. Slyšel jsem, že vyrážíte konečně někam na turné, tak povídej, co je nového? No ano, konečně nám to začalo, konečně se nám to uvolnilo a rozjíždí se nám koncertní léto. Takže jedeme si odehrát první koncert společný s naší kapelou. Před živýma lidma, což je perfektní, protože zatím jsme měli takové ty streamované koncerty bez lidí, tak dneska budeme mít i s lidma teda. No. Ježišmarja, tak úplně ti to závidím, protože tady v Anglii zatím vůbec nic takového neprobíhá. Jsou nějaké tu a tam nějaké malinké akce, ale zatím je to velká bída, takže katastrofa. No ale nicméně, než se dostaneme k tomu, co se máme dostat, prosím tě, včera proběhla neskutečná zpráva, že na Jižní Moravě nějaký velký průser, tornádo se prohnalo. Máš nějaké poslední informace, poslední zprávy, co se tam děje, prosím tě? No, jde to znát, protože my vlastně vyjíždíme ze severní Moravy právě přes ty jižní a směr na Čechy a je to celkem dobrodružné vlastně se přemístit autem, protože všude jsou uzavírky, všude jsou kolony, i vlaky, no je to mazec teďka se přemístěvat. Chceš nějaké přímo zprávy, kolik je mrtvých a zraněných, nebo co tě přesně no, zajímá? Já myslím, že lidi celkem se dívají na zprávy, že to sledují. Doufám, že jste všichni zdraví a v pohodě v rámci možnosti. Ti, co jsou v tom okolí, tak určitě mají veškerou podporu, kterou můžou mít, ale nicméně ztratit střechu nad hlavou, nedej bože někoho blízkého, je určitě velmi nepříjemné a složité, takže nedovedu si to vůbec představit. No, hlavně to by jako tady v našich končinách nikdo nečekal, že? Takovou no právě, událost, jako jo, já si povídej. Že je krásné, jak z rádia neustále hlásí, že spousta lidí se tam rozjelo, což taky udělalo ty kolony a uspalo to silnice, protože pak nesmírná spousta lidí na vlastní pěst se rozjela, že jde pomáhat do těch krajů. Tak to je úžasné. To je hezké. To je pravda. Díval jsem se, že se vybralo už na podporu nějakých pár milionů, taky to asi pomůže, finanční částka nějaká, kromě toho, že zřejmě stát taky vypomůže, jak může. Prosím tě, tak dobře, pojďme k něčemu veselějšímu. Konečně vyrážíte na nějaké to turné, slyšel jsem do Hořic dneska, na Šumavě. Co se tam dneska chystá vlastně? Je to dneska? Je to zítra teda. Zítra, dobře, takže zítra. Je to zítra zahájení hořického kulturního léta, že v Hořicích na Šumavě jsou velmi kulturní a odvážní, takže tam to rozjíždí hnedka teďka ze startu léta a děje se to tam až, já nevím, no celé prázdniny. Tam neustále se budou konat nějaké koncerty, takže my to jdeme zahájit. Takže jedete zítra na to rozjet. V kolik hodin můžou fanoušci se na tebe těšit? Ve dvě hodiny, takhle. My si to pěkně odehrajeme ve dvě hodiny a pak už si to může mu jenom užívat. Jo, takhle to bylo. Už tomu teďka začínám rozumět. Aha. My jsme totiž poučení, my tam nejedeme zdaleka poprvé, takže... Jo, takhle. Takže víme, že takhle to je velmi příjemné pro nás. Pamatuješ si, no prozradíš nám, kdo tam ještě eventuálně vystoupí zítra v rámci toho začástku? Takže rozhodně si vzpomenu, je to Illegal Band, Děda Mládek Illegal Band, tak je to celé. Pak neuvěřitelný Mladen Čelmo a jeho Jiří Schellinger, kterého považuju, Mladena považuju za normální regulární reinkarnaci Schellingera. Oh, až tak? Ne, to je fakt jako nepředstavitelné, jak ten je přesný. Jako v barvě hlasu, v projevu,
No to je mazec, no prostě. Tenhle ten týpek fakt stojí za to. Pak tam jsou ještě chlapi v sobě. Taky úžasná parta. A... No a na ty další už si teďka nespomenu, promiň. Ne, v pohodě, v pohodě. Dobře, takže dneska vyrážíte, ubytujete se zřejmě uděláte si pohodlí, uděláte si nějaký piknik, možná si dáte někde pivko na zahrádce. Ano. Jak to vidíš letos? Máte ještě nějaké další naplánované koncerty, eventuálně festivaly? Tak festivaly se bohužel moc nekonají, protože ty si žádají vlastně přípravu hodně s předstihem, když to tak řeknu. Takže festivalů moc není, ale nějaké ty koncerty máme naplánované. Uh-huh. Máme v Ostravě, v Životicích, v Hladkých, ve Friedlandu nad Odrou a nad Ostravicí a ještě tam jsou další nějaké. Taky už nespomenu si na všechny, ale máme. Takže vyrážíš s kapelou, teď jsem zapomněl název, prosím tě, připomeň mi to. Logaritmy, jo, jsem věděl, že to tam je něco s tím počítáním, co mi nikdy moc nešlo, hlavně teda ty logaritmy. Prosím tě, takže vypadá to, že nějaké nějaké vlaštovky, protože když jsme se spolu bavili před koncem roku loni, tak to nevypadalo moc nadějně, že letos vůbec někam vyrazíte. Že jste tak byli jako hodně skeptičtí a že jsem rád, že se to konečně začíná trošičku uvolňovat. Jak složité je pro ty fanoušky nebo pro tu kapelu vůbec se na takovou akci dostat? Musíte něco mít speciálního, nějakou přípravu covidovou? Většinou to chcou, no, minimálně nějaké PCR testy, mám pocit. Uh-huh. No, nebo prohlášení aspoň. Jo. Nevím, no. Nevíš, dobře. Něco takového, jo. Ale tak já to nevím protože já jsem učitelka vlastně na konzervatoři a já jsem testovaná pravidelně každý týden. Takže ne, že bychom teďka jako to neřešili, ale já přímo nemusím to hrotit, protože já jsem neustále jako hlídaná v tomhle. Jo. Dobře. Nebudu tě s tím dál trápit, je to stejně nepříjemné, tak jak tak. Už ta situace celkově je taková plně na prd. Takže doufáme, že se to tak nějak trošičku uvolní už koncem toho roku a že snad ten příští rok, za start toho příštího roku bude podstatně zajímavější. No, tak to bych si přála teda. Řešit jiné věci než toto. Tak, řešit třeba nové album. Ano, přesně tak, to se řeší. To vlastně za 2 týdny už jedeme poprvé, vyrážíme do studia a začínáme nahrávat písničky do další desky. Hezky, tak to je skvělá zpráva. My samozřejmě provětráváme tvého podíví na svět na rádiu Blastream v rámci československé tvorby mezi 9. a 10. večer. Je to každý den. To je krása. Takže samozřejmě dali jsme tam celé to album, ať si každý vybere podle toho, jak ho zrovna chytne. Protože to je náhodně, já to tam nějak nedávám. Prostě náhodně to tam, buď to tam bude, nebo tam nebude. Možná tam budou 2 skladby, možná tam bude 1, možná můžou být 3, kdo ví. V každém případě ta deska je naprosto úžasná a včera jsem si to tady pouštěl, dělali jsme album týdne, pouštěl jsem si to, moc jsem si to užíval, já myslím, že i fanoušci, kteří poslouchali, tak si to užívají s tebou. Dobře, Lenko, nebudu tě dál zdržovat, vím, že máte namířené, že je fičíte na Šumavu, je tam, vidím, to celkem slušné počasí, na ten včerejšek to moc nevypadalo, na té Jižní Moravě, že to bude takhle, ale musíme věřit, že se to všecko v dobré obrátí a že i to tornádo bylo jenom jedno z mála, které se v Čechách vlastně vůbec objeví. Byla to nešťastná náhoda, souhra náhod, které prostě se staly. Dobře, Lenko, nebudu tě dál zdržovat, všechno dobré klukům z Logaritmu a já doufám, že už se konečně my dva potkáme na nějakém živém rozhovoru, nejenom takhle přes mikrofon, přes kameru. No, to bych si přála taky, děkuju. Tak jo, opatrujte se, mějte se krásně, jezděte opatrně a tady je Lenka Hrůzová s kapelou Logaritmy
skladba, a teď si vůbec nespomínám, jak se jmenuje, ale to je úplně nepodstatné, takže tady je Lenka Hruzová na radioblastream.com. Čau, čau. Zdravím, mějte všechny, se krásně. Mějte se. Ahoj, ahoj, čau, čau. Poslouchej víc, už nemáme čas. Z našich dvou těl žhavý popel zas. To se stává, pak slunce vstává. Zapálí zas to, co teď spí v nás. Sám najednou je svět i tvý sud před tebou. Znám silný proud, kolikrát mě musíš plout. Zůstane dým, půda spát. Pak slunce vstává, zapálí zas to, co teď spí nás. Sám najednou je svět i tvý sud před tebou. Znám silný proud, kolikrát mě musíš plout. Sám najednou je svět i tvý sud před tebou. Znám silný proud, v něm se můžeš Takže tu jsme měli krásný živý rozhovor s Lenkou Sabo Hruzovou. Někde na benzínce jsme odchytli směrem na konečně na nějaký koncert do Hořic na Šumavě, otevírání léta. Začíná to až zítra, takže máte čas si ještě nachystat, připravit, zbalit stan a vyrazit do Hořic, pokud máte ještě čas a chuť, eventuálně pokud vůbec je místo na tom, protože vím, že ty akce jsou poměrně omezené počtem lidí. Dobrá, přátelé, takže to byla Lenka Sabo Hruzová s kapelou Logaritmy, vylezili konečně na turné, měli s ní krátký rozhovor. Děkuju moc krát, Lenko, ještě jednou, že se takhle narychlo, že jsme se takhle mohli spojit, aspoň přes tu obrazovku, a jak jsem říkal, doufám, že se potkáme někde naživo a dáme si spolu to pivko nebo panáka. Tak jo, mějte se krásně všichni, příjemný víkend a za chviličku budeme pouštět album týdne, ale až, myslím, že až za hodinu. Takže opatrujte se, mějte se krásně a zatím čau, čau. You are listening to Radio Blast Stream.